Ty vole, neříkej mi, že má Audinu, jasně, že má Audinu. Jasně, že má Audinu na mě. Čím jak poletí. Trošku ho to zpomalilo, dobrý. Ale jako na něj se nechytáme s tímhle tím poršátkem slabým. A teba docela hodně ho to zpomalilo. Jedem. Musíme bojovat. Nevím, proč jsem se tady takhle stížil, ale dobře. Jede, chlapec jede. Je na celý natěšenej. No a už to mastí, no. 1,4 km. Jasně, on mě ještě k tomu přeletí, výborně. Nemohl si mít třeba taky trošku smůlu, vole, ty sráči. Čumele, já nechám jít lesem, sám to v obědu a on se tam sekne o strom. A veme mu šestku. Nechci se vytahovat, ale asi jsem trošku vědma. Malý harendíky mě chodí ohýbat lžíce v Matrixu. Jo, to je pro vás, kluci, to je pro vás.